Bedřívek! A Bedla! Mamo, našel jsem masák! No to je nádhera! Ní, to je pohánka! Pohánka! To je masák! Houba, to není pohánka! Pohánka je obilovina! Miláčku, tohle není masák. To je muchomurka zelená, prudce jedovatá pusto. Paní ti právě zachránila život. При таких чи інших незрозумілих ситуаціях заходьте на сайт mowab.cz.